Čus lidi, vítejte u dalšího videjka, u další cechovní války a můžeme se na ní teda kouknout. Ano, je to proti slabšímu cechu, ale ten cech byl na čtvrté pozici, nebo na páté, teda jim na čtvrté nebo páté pozici prostě byl, na páté myslím, že. Tak jsme na něho zautočili. Dělá se to kvůli vyhlasu a ne kvůli toho, že prostě jsou slabí, tak na ní nezautočíme. To je pořád kravina, to jsem už říkal někde v Let's Play minulém. Takže jdeme na to, Aaron už si zabije prvního bojovníka nebo prvního sráče. Ne, tak jsem to nemyslel. Tak, ale dám z druhého. Angelik. Toho bojovníka, to jsem se jako průzkumník, že? Aaron si to dneska zase dává, zase si to dává. Tak pojď, Aarone, ještě jedna rána, ale vyhnutí, to je nepříjemné, hodně, Aarone. To je hodně nepříjemné, další vyhnutí. Ta si tě dává, Aarone. Konečně, dobrá práce. A pojď na další, tato leve max, 100% ano. A toho Aaron dá levou zadní i pravou zadní. A je tady navry, úroveň 30, zase mák. Ou, parádní kritik, Aarone. Toho ještě dáš, ne? Toho ještě dá. A pak už se svalí k zemi a lehne a padne a zemře. Protože už nebude schopen dát dalšího. Tohle už nedá. To nedáš, Aarone. Nedáš to. Já to říkal. Gnomin. Pojď, dobrá práce. Tak tohle bude asi lidi na deal. Že by šel spát. A blok. To přeskočíme. Paráda. Uvidíme, jestli si zabojuju vůbec, ale myslím si, že ne. Tady máme nějakého pomaranč. To dobré jméno, pomaranč. Kdyby to bylo pomaranč, tak to je blbé, ale pomaranč to je lepší, no. No, dobrý. Tak toho ještě dá na 90%, pokud nedostane kritik. Ano, dobrý, dal ho. Ale tohle to už padne k zemi, hoši. Někdo mi napsal do komentáře, že pořád vám říkám lidi, jak kdyby jsme byli z nějaké planety. Ale lidi, já nevím, jak mám říkat. Kámoši nebo lidi, já prostě neříkám lidi, prostě. Ale měl bych to asi omezit, tak pojďte. Lidi, dívejte se. Tak to znedal, chlapče, do hnosu, to spokakal. Tulosov, to dáš poho, jak nic. A další bojovník, nebo bojovník, další, jak se to říká, další spoluhráč náš, bude Jirkax, až Tulosov zemře. Je tvůj čas, Tulosov, zemřeš, ano. Tak pojď, Jirkax. Tak ten se s tím, ten se s tím neštve, opravdu, ten prostě dá pecku a neřeší to. Ten to vůbec neřeší. A další padnou k zemi. A tenhle asi už ne. No, tak tenhle nepadnul k zemi. Jirkax spadnul, ale golfista už připravený. Tak pojď golfista. A kritik dostal. No. Golfista dostal si nakládačku, ale přežil si to. A teď to bude pro tebe smrtelné. Ty vole golfy, nedal z toho golfista. A tady už připravený Marlene 123, který si teď vychutná dalšího soupeře, je úroveň 43 a Flower Dynby je 39. A už podlehl. Dá si ještě jednoho, uvidíme. Já si myslím, že ano. Tak to byla pěkná pecka. V pozadí už slyšíme nějakého jiného šejka. Že jsem splnil asi úkol. Brigoš. Parada. Už tam nějaké pln. Mě zase někdo otravuje. Cechu. To dáš. Cry for more 22. Aika. To je nekonečné tenhle souboj. Tato cechovní válka, tak jsem to chtěl říct. I ten souboj byl nekonečný. A tohle bude, ten mák nějak málo vzal. Ano, to je 59, a už mají konec. Už mají poslední 4 hráče. Plus tohle uvidíme. Ten Amisius, ten dá, tak toho bakterii dá. Tohle bude těžké zdolat, porazit. Tenhle je těžký jak prase. Takže to je 59. Tohle bude obtížné, lidi. No, zas vám říkám. Tak tohle je hnus. Já bych tam nejradši teďka šel a naložil mu úplně. Ten nám to tu nakládá úplně rychle, dobře. A rychle hlavně, rychle nám to tu zabíjí. Tak tohle bude ještě horší. Ale dost ubral Amisius.
Ale tady není to mák, že ubral tak hodně. Další průzkumník. No teď jak by se hodil mák, máme samé průzkumníky. To je hruza. Ano, a je tady mák, který už... Ty vole! Tak to byla pecka. Teď když si dostane tenhle kritik taky, tak je mrtvý, no ale dostal. A je tady Krasus. Level 60, tak to si myslím, že si zabojuju teda. Myslím si, že jo. Protože tenhle zabije tak ještě dva hráče. Tohle a ještě někoho. A když dá tak dva kritiky, tak zabije i víc. No, už dal kritik. Tak víc jak ty dva nezabije. Dej kritik, ty krávo. Ano, tak byl jenom dva. Metank to ukončil. A je tady Cruella, která je mák. A Metang ji úplně naložil. Oh, tak Cruella, ta podlehla hned. Na svůj level by měla dát víc, ale jako naši hráči porazili. A já jsem tady daleko ještě v řadě a já si už nezabojuju. A pojď, pumička, jede pumička, ano, vítězství, 17904 zkušeností a získaný výhlas cechu 69. Heron porazil 5 protivníků a Gnomin porazil také 5 protivníků a oba dva jsou hrdinové bitvy, tak to je paráda lidi. A parádní válka. Zase jsem si nezabojoval. Nevadí, pořád třetí pozice a zaútočíme na New Arcania. Tak se zatím mějte lidi a nepařte toho šejka. Jeho psal, jo, říkal jsem to v LP, jak jsem komentoval teďka válku. Tak jo, čus. No tak už běžte, ne? Zavřete to. Zavřete internet! Dělejte! Vypněte YouTubečko! No tak čus!